Do Litoměřice v pátek 4. listopadu sjeli učitelé z celého Ústeckého kraje. Středisko ekologické výchovy Sever pro ně po roce opět připravilo konferenci Kapradí. Ta se jako obvykle snažila především inspirovat učitele v tom, jak zařadit aktivity ekologické výchovy do výuky. Jako obvykle se věnujeme takovému našemu vlajkovému tématu, a to je místně zakotvené učení. Máme tady paní ředitelku Sofii Hladíkovou ze základní školy Kocbeře ve východních Čechách, která má malotřídku a věnuje se místně zakotvenému učení soustavně. Takže i z toho školního prostředí někoho, kdo to opravdu dělá, abych vysvětlil, místně zakotvené učení znamená jednoduše řečeno neučit se jenom z učebnic, ale za tím konkrétním tématem vyjít někam ven do terénu a začít o něm učit tam, kde se vyskytuje, kde se není dá sáhnout. A taky je to všechno založené na tom, jak dostat děti z té školní budovy ven, jak učit venku, jak učit o místě, v místě a tak dále. Středisko ekologické výchovy Sever v Litoměřicích existuje už celé čtvrtstoletí, což na začátku konference připomněly připravené dorty a symbolické svoukávání svíček. Instituce, která úzce spolupracuje se všemi litoměřickými školami, je vzorem pro celou republiku. Ty počátky jsou tady spojené se jménem Veroniky Svobodové, bohužel již zesnulé zakladatelky toho litoměřického Severu. A když se podíváme ještě kousek zpátky, tak Sever vznikal původně v Krkonoších, to je už takový mýtus, na hřebenech Krkonoš na Rýchorské boudě, potom se přesunul dolů do údolí, do Horního Maršova, a to bylo ještě o několik let dřív, než tady v těch Litoměřicích. Takže už je to zavedená organizace dneska s třemi pobočkami, která vlastně funguje už bezmála 30 let. Vždycky mě velice těší, když od samotného Severu nebo i pedagogů či Ústeckého kraje jsme dáváni za příklad, jak vlastně by měla fungovat a funguje spolupráce samosprávy s neziskovou organizací, což je strašně potěšující a fajn. Středisko ekologické výchovy Sever funguje díky finanční podpoře města Litoměřice, kterému na ekologickém smýšlení budoucí generace velmi záleží. Abychom ovlivnili ekologické chování dospělých, tak nejsnáze se nám to daří právě přes děti. To znamená, že děti, když se něco naučí, jak v Severu nebo ve škole, a ptají se pak rodičů, proč oni to vlastně nedělají, tak ty rodiče se trošku zastydí, zamyslí se nad sebou a začnou se ekologicky chovat. A je to mnohem snazší, než už potom přispěšovat dospělé formou nějakých publikací, přednášek a tak dále, kde ten zásah je potom mnohem menší. S městem Litoměřice se nám spolupracuje dlouhé roky výborně, ono je taky jedním z našich zřizovatelů. A město podporuje i finančně naši činnost. Město tím má zajištěno, že v podstatě každý předškolák, no naprostá většina předškoláků v Litoměřicích a žáků a hodně žáků prvních tříd projde 10x ročně výukovým programem na Severu. Takže má tu ekologickou výchovu opravdu hodně systematickou. Středisko ekologické výchovy Sever kromě ekologických výukových programů pro školy a školky pořádá také osvětové akce pro veřejnost a vydává publikace. V loňském roce středisko ekologické výchovy Sever otevřelo pobytové ekocentrum na Mentaurově a nabízí týdenní pobyty s tématikou životního prostředí cílené na žáky základních a středních škol.